Od malička se věnuji vizuálnímu umění a věnuji se hodně malování. Hodně jsem malovala různé obrázky na plátno a postupem času jsem zjistila, že se mi moc líbí fotografie a začala jsem k ní inklinovat. Fotím hlavně drobných mis a květiny. Je to kvůli tomu, že tento maličký mikrosvět je docela klidný a chci předat teda ty emoce z tohoto pro nás neviditelného světa do světa viditelného a ukázat tak všem, že se dá trošičku zastavit v tom životě a popřemýšlet víc nad tím, co je kolem nás a předat to dál. Makrofotografie pro mě byla takovým únikem od té reality, když jsem začala pracovat aktivně jako lékařka. Moje práce je velice dynamická, hektická a stresující, takže někdy potřebuji vypnout a proto jsem začala víc fotit. A ten klid a ty emoce, které v sobě mám, většinou dokážu právě přenést do té fotografie. Většinou fotím doma u sebe na zahradě, a protože je to takové místo, kde jsem si udělala takový vlastní ateliér. Pořídila jsem si velikánský keř a právě to byl motýlí keř. Ten mi v podstatě přilákal všechny druhy motýlu a taky levandulové polička. A mnohé ohrožené druhy motýlku právě se dají na levandulové polička. K své práci a k úpravě fotek využívám Zoner Fotostudio. Plně nejvíc vlastně je to režim vyvolat, kdy se dívám na jednotlivé světelné podmínky, vím si upravit kontrast, expozici a dodat trošičku hloubku tomu obrazu. Rada používám hlavně přechodový filtr, protože si vím krásně udělat stíny a zaměřit se na určitou část fotky, kterou chci právě upravit. Když se jedná právě o hmyz nebo takové drobné detaily, používám kruhový filtr alebo lokální štětec, kterým si vím přesně ohraničit tu danou strukturu, kterou potřebuji vytáhnout víc do popředí. Jsem Miriam Popperová a jsem ambasadorkou Zoner Fotostudia.